Co děláš po TF? Jsem na cíku, kámo. Samozřejmě nekuste, chlapci, nikdy. Ode se sám pryknout. A se vidím Vladimíra. A tohle to? Že nevím poprvé, kdo je proti mě, nevím, kámo, čum na to. Oni mají prostě Azira, Joneho, Syndru. WTF? WTF? Ok, chlapci, můžete mi napsat dobré štěstí, neboli good luck. Ok, chlapci, jdu se vystat. Brb. 2000 years later. Jsem zde, dáme pánové. Že je proti mě Azir. To chlapci popravdě není vůbec dobré, nebudu lhát. Azir Vladimír Matchup není vůbec dobrý. A Nora je Ghost a Ignite, to mi vyhovuje. Že nemá flash, že mi nemůže counterplaynout, když udělám Avadu Kedavru. Či to si dám. Kámo, jsem takový p*** nebo co? Já nemám Bčko, chápe? Já jsem idiot, kámo. Mě je zle, kámo. Easy. Okay, nice. Nice. Co to dělá Syndra? Tak to je chlapi, to, tak to je GG. To je absolutní GG. Mám zase moje botlinka. Inti. Yasuo zahraje. Čet, ale víte, že já potřebuji vyhrát. Já nemůžu dát kámo čipy, jako jsou Yasuo. Jako Yasuo a Yon nejsou špatný, ale třeba Yasuo je horší o dost než Yon do solo queue. Protože na Yasua musíš mít někoho, kdo má knockup, aby to fungovalo nějakým způsobem. Yon je prostě samostatný víc. Blokni ho, blokni ho, blokni ho, prosím. No, přijde teda blokádo, ok? Já byl asi 3 minuty na Omega, všichni tě hledají. Protože však já tam teď ani nejsem. What? Ne, ach jo, kámo. Intim, sorry chat. Omega. Asi jde hodně silný, nebudu lhát. What the fuck? Ten hlubně nemá hitlu. Říkám, hlubně může hitovat a bez turety. Pomoc mi! Free, kámo, podívej se na to! Prosím, ty kámo, pro! What? Kde je někdo? Chat, vůbec nebudu vyjadřovat. Chat, nebudu se vyjadřovat. Být vám, abych se nevyjadřoval, absolutně. On to přežil. To si děláš, pí. To si děláš. No to si děláš, absolutní. Čau, vysoký ping! Či víte, co jsem chtěl udělat? Já se dělat Kvčko a Včko, víš? Jakože, sorry, ale Azir je fakt broken champ. Proti Vladimírovi. Počkat, teďka nemá jump. Boom! Ne! Mau šako. Ach jo. Jež back? Co dělá? Co dělá? Jež back! To k***! Co dělá, kámo? Tam keč vě***a. Žába z k***a. Co tady kámo dělá, ty b***a? Kruti záda. Easy. Sorry, kámo, tohle mám fakt nervy už na to, jako. Chlapi, jedu, tohle jedu. Je to ano Michael Average? Dehe. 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 Ne! Ne! Proč? Pane bože! Jsem tady, kámo. Chodci, tak tohle bude taková akce. Dáme pánu, doufám, že jste... Chcel jsem to dočování. Kamo, mě přijde, že jsem úplně. Oh nice! Pumpkinč! Kamo! Já nemůžu! Nemají na mě jako extrémní fokus, no kapa. To je to draka, kámo. Okej, okay, Infernal se hodně hodí. Nádhera. Chat, proč je flamíte, že jsem špatný, když mám dostat dvě výhry a jednu prohru? Chat, neflamíte mě, ne? No tak. Já se snažím, co nejvíc to jde. Přijde můj damage. Uf.
Prožil jsem to, ale bohužel. Enemy jsou dobří, reálně nejsou, kámo, reálně tohle bude důvod, proč prohraje, protože se, kámo, soustředí jenom na jednoho člověka. Proto můj tým bude nafíděný, chápe? Oni, kámo, kempí jenom mid, jenom mid, jenom mid. A stejně jejich Azir je na 4 úplně go. Chat kempí jenom jednu linku, není šance, jak vyhrát. První si se, ano, vyhrajete jednu linku, ale tahle hra má 3 linky, takže... Yep. Nice. Mám tu retu z jiného. Nítel chlapci jsem 1-6 a kámo 3-4. Hrám si 70 pingem a nevidím rozdíl. Jako 70 už bych asi poznal. Gold donátnul 100, děkujem, jsi super. Nice. Shutdown, kámo, pod turetkou dive. Easy, kámo. A on nechal si, že jsem se nezhorčil. Já jsem, proč jsem taková greedy? Proč jsem taková greedy? Já bych se to reálně, kámo, doma dal granáta do svý vlastní držky. Nice. Nice. Chlapce, taky on. Du. Nice. Prosím, já kill. Či to. OK. Šel mě OP. Či ten Azir si myslí, že mě zabije. Kámo, ale! Proč udělal? Já třeba po ránu, co se probudím, tak nemůžu, kámo, do sebe nic dát třeba první 2 hodiny. Takže já mám prostě radši, že si dám prostě třeba snídani třeba ve 12, ale večer, že mám třeba v 10 večer, nebo ještě později. Boom. To si chlapci za mojím nemyslíte, že mě rozmrdíte? Tak to je hodně roztomilé. Viděl jsi to, kamaráde? Normálně jsi si namazal na chleba. Kamo, akorát tě zabiju reálně. No flash, easy. Ale teď jsem hrozně silný, kámo, jako hrozně. Teď tě budu, kámo, š... Ano, tak nechci být ty wavky, tak. Opatrně. No ten Azir a ta Sivir, jaký tady dávají pouky, je to bych se moje. Díky. Třeba se taky. A už mám level 18. Well played. Lee Sin, profesionální český hráč, Michael Average. Když teďka Lee Sin nemá flash, už nemůžu udělat ani play. Žádnej. Co znamená, já mám flash, už nevím vyrát hru. Či myslím si, že když jsem to zvládl já, 16, tak zvládne už play každej. Easy. To co je? Že to by tak bral, že to má Sivir, nebo? Počkat, Sivir je Sivir vážně tak broken chat? Viděli jste to chat? Jenom je Sivir, no kapa. Asi 3000 HP. WTF? Já to nechápu, kámo, když mi tak ujeb... Oni to, kámo, člověk to jenomé tra... Co ti jebe? Kámo, ale... ŠAKO! Co děláte, Čako, kámo, kde byl? Sorry, vy jste kusy z toho. Go and or we lose. Kámo, ten Čako, jste... Kámo, ten Čako měl full HP. A šel pryč. Každý den nejhorší tým. Kámo, ale můžete každý den potkat nejhoršího hráče, protože ta letka se vůbec posouvá, že jo? To si mě neviděl, ne? Ale či někteří silver hráči jsou lepší jak master hráči. 9x celý můj tým, to je X. GG, chlapci, 3-1. Nebyla to dobrá hra, reálně jsem měl dobrý tým. A jaké služby provozuješ? No, provozuji League of Legends služby. Posledňáčka dneska, ale dobrý nečet. To je ranní stream, kámo, lolko tryhard. Za 3 hodiny 5 her. Nebo za 3,5. To je hodně dobrý nečet. Myslím si, že lolka jsou teďka spokojený.